Jmenuji se Tereza Venklárková a pracuji taky pod pseudonymem Gloria Komárová. Jsem vizuální umělkyně a na této výstavě mám svoji práci s názvem Kouzlo nevěřtěného slibu. Kouzlo nevěřtěného slibu vzniklo jako má diplomová práce na Fakultě výtvarných umění v Brně a zabývá se tělesností, psychosomatickými přístupy v rámci uměleckého provozu, ale taky se dotýká tématu mocenského zneužití v rámci nějakého institucionálního systému. A těžejní linkou té práce je vlastně text, který je psán poetickou formou a je rozdělen na určité části, takzvané vypravěcké části, jak tomu říkám, a těmi jsou animace 3D vločky. Ta animace zaznamenává vznik vločky z prachu a vody a potom, jak vlastně dopadá na zem k ostatním vločkám. A je to pro mě docela zásadní moment v té práci, protože tam nějakým způsobem odkazuji ke generaci vloček, za kterou je považována generace Z, tedy vlastně dětí narozených po nějakém roce 95, a jsou označované za velmi přecitlivělé a ty, co nic nevydrží. A já tam vlastně tu linku dávám proto, protože se vlastně i sama sebe nějakým způsobem tážu, jestli naopak to není tím, že si spíš ta generace už nechce nechávat věci líbit a chce prostě bojovat za věci, ve kterých jim třeba není dobře a nebojí se vlastně pojmenovávat. A ten typ toho vědecko-technického popisu je právě jiný, i vlastně ta vizualizace je dost jiná od celého toho hlavního dějství, právě proto, aby si divák odpočinul od vlastně nějaké přeestetizace a jinak hodně asi emočně náročného textu. Videem provází postava Rii, která vlastně vznikla nějakým odvozením od mého jména nebo tady toho pseudonymu, který jsem dřív používala, Gloria, a vystupuje ve středním rodě. A ve středním rodě vystupuje především, protože nejde vlastně úplně o samotnou Riu, jako spíš třeba o části ní nebo to tělo, které vlastně prožívá různé věci. A ta postava Rii, vlastně na začátku můžeme pozorovat, že je úplně v čistém prostém oblečení a v průběhu toho videa se vlastně zaobaluje do různých částí kostýmů, které právě se stávají jinotami konkrétních jakoby psychosomatických projevů, které jsou nějak jako okrajově popisovány v celém tom textu. A vidíme, že tedy na konci už je jenom ověšená po tom, co se jí stalo, všemi těmi vlastně těžkostmi. A ta práce s textilem je pro mě zásadní, ale je pravda, že jsem spíše pracovala s nějakou jako s nějakým jako objekty a textilem prostě v prostředí, v instalaci. A tady jsem se poprvé snažila jít spíš směrem k nějakému kostýmerství a vyhrát si s různými prvky toho kostýmu. Pro moji práci vlastně v posledních projektech je docela stěžení video, ale k němu se snažím vytvářet prostředí, které by právě fungovalo imerzivně pro toho diváka a vtahovalo ho do toho dějství. A myslím si, že to vzniklo dost z toho, že když chodím do galerie, tak si ráda u videa sednu a nějak si jako odpočinu a vlastně třeba se schovám prostě na chvíli do nějakého takového prostředí. A
tady u toho díla je to asi úplně první pro mě taková dost jako komplexní až scéna, kde teda divák se může sednout do fatboye, který může působit až nějakým, že připomíná nějaké mořské sasanky, které taky jako fungují jako určité bezpečné prostředí v moři, anebo tam jsou prostě různé ostrůvky, koberce, které prostě celý ten prostor zpříjemňují. A taky vlastně nově jsem začala pracovat s kovovými prvky, detaily, které a s lampami, které vlastně dozdobují a dokreslují atmosféru celé té instalace. Kromě volné tvorby se věnuju i vlastně designu tašek, asi bych to nazvala takhle. A to teda šiju tašky a ledvinky na zakázku a mimo to se taky angažuju v různých kolektivech, například v kolektivu Lilky 620, který je můj takový hodně srdcový přátelský kolektiv. Ale teď aktuálně taky v rámci kurátorského kolektivu Cejla, což je nová galerie vzniklá v Brně. A nebo taky se participuji na nějakém programu, výstavním programu v galerii Umakart. No, já mám pocit, že si vlastně uvědomujeme tu sílu jednotlivců v té skupině, že vlastně jakoby ta skupina je toho schopna, samozřejmě jako jednotlivci taky, ale že vlastně ta skupina je daleko silnější, když se ta síla jakoby znásobí a zároveň to, co třeba dost řešíme, je to, že se rozdělí především ta práce, takže člověk tomu úplně nevěnuje 100% a má pořád nějaké další jakoby procenta na volný čas nebo prostě na jinou tvorbu a další věci.